Oni to měli dobře prošpekulovaný, Američani. Good, dobře promyšlený. Mit raison. Amerikáni se rezon. Víš, je to rezon? Ano, rozum. Rozum. Jsou fakt chytrý, že? Ty Američani. Chytrý jak prasata. Obdivuješ Ameriku? No, protože ona má největší moc. Die größte Kraft in ganzer Welt. Ty budeš slavný v Americe taky, když mluvíš takhle. A mě Amerika nezajímá. Ano. Oni to víjou sami. No. Oni tam mají špekulantů. Ale oni nejsou moc sebevědomí, až moc? Ale oni nepotřebují. Haben die Geschichte. Víš, je to Geschichte? Ne, všechně. Rozum, raison. Já jsem slyšel, že jsi měl výstavu v New Yorku. Ale mě to nezajímá. Tak. Američani měli všecko dobře promyšlený. Mít raison, absolut alles. Do dneska. Do dneska. Dolar. Dolar. Amerika je evropský vynález, ne? Von Maria Terezia. No. My jsme Američani. My jsme Američani. Více méně. Určitě. Kde máš ty hodinky? Tady. Je tam Mickey Mouse, že? Já nevím, co tam je. No, Minnie Mouse. To není Mickey Mouse, je Minnie Mouse. Walt Disney.